Na znovu. Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se nadporučík Hřídík. Právě bych vám chtěl předvést nejúčinnější chvat mezi policistickou obranou. Takže, vidíte útočníka? Pane bože, útočník! Co budete dělat? Normální člověk. Takhle. My policisti máme za ušima, doběhneme k útočníkovi, útočník, normální, lidi by utíkali, ale my policisti máme za ušima, my na ně, útočník, normální. Nemluv tak rychle. Ale já, takže normální lidi by utíkali, ale my policisti máme za ušima. Na něj známý policejní chovat. Jo? Čapíte, mami, a už je na zemi, vidíte? Spolehlivá policejní brutalita. A když se nedá. Je na zemi, je zneškodněn. Ne, zločinec má nadměrnou sílu. Hažte granáty. Dobrý den. Jmenuji se. Dobrý den, já jsem druhý nadporučík. Náš nadporučík druhý se stvouknul. Ano. Všimli jsme si. Ano, ano. Zdrhl dolů. To byl pan učitel, pan profesor, kurva! To byl pan poručík. Babada. Babada. Já jsem pan poručík, hebete. Taky vám předvedu, jak se ničí útočník. Takže. Jdete si takhle pomenku. Útočník. Normální lidi by utíkali, ale my ne, my máme za ušima. Vidím útočníka. Útočník. Normální. Ale to je útočník. Vidíme útočníka. Útočník. Normální lidi by utíkali, ale my máme za ušima. Vidím útočníka. Já se chci podívat, co si uši. Vidím útočníka. No já nebudu. Hačičí. A zastraším ho. Útočník buď uteče, nebo se zpamatuje a jde dobře. Útočník zpamatuje. Musíte chvíli ustupovat, až ho to nebaví, on si obrátí a půjde. Takový. Tak jo, můžeme ještě chvilku pochodovat do kopce, mě to problém nedělá. Ona prý otočí. Zločinec, pane bože, normální lidi by utíkali. Tamhle, ale my ne, my máme za ušima. Takže. Takže vy půjdete tam. My půjdeme na ní. Na něj, nebo? Vidíme ho hrd, ale nevadí nám to. Jsme drsní policisti. Nesmějeme se! Ale útočníci se můžou smát. Základní chmat je... Kukli! Jo, to je Když se policista nedrefují, zkouší tam znovu. Kukli! No ne, jak se řívíte. Když se policistovi nechce vést. Musí skat! A do nohy se prosím, dámy a pánové, zakous! Chytnou se nohy a čekat do příjezdu postel. Rozuměli jste? Ne. Mami, viděl jsem ji. Ano, nelehá. Takže. Posila přijela. A policista mu přemožen. Žiju. Na poručí, hebede. Je mimo prus. Pan Tyčík se spoknul. Další. Dobrý den. Jmenuji se Mat Poručík Hřídík. Předtím tam to byl poručík Hebede, poručík Hadava a já jsem poručík Hřídík. Názorně vám ukážeme, jak se zneškodí. Normální lidi by utíkali, ale on to neví. My máme za ušima, oni by utíkali tam. Ale my máme za ušima, my se na něj vrhneme. Takže vidíme zločince, pane bože, zločinec. Normální lidi utíkali, ale my máme za ušima, my jdeme dolů. Policisti drží si svoje teritoria a hlavně se nesmívá kameru, jo. Takže
chci získat teritorium a když nemůžou najít zbraň, musí si poradit nohama a prskama. Ano, vážení dámy a pánové, dámové a pány. Když nemá nohy, má ruky. Když nemá ruky, má nohy. Lehko zneškodníte protivníka. Který je tamhle? Ano, to je on, ten červený. Chvatem. Pozor, teď to řeknu. Teď to řeknu. Hej, váš, to prdele. To není dobrá. Náš nadporučík Hibidi, nebo Hibidi dostal infarkt. Panická. Útočník pozastaví. Já se sám oživím, nebojte. Zabít nacista. A nadporučík Hibidi se celkem. Já sakra. A útočník má žízeň a kráčí do neznámého směru, nejspíš zdrhá. Útočník má žízeň a bere si jabko. Což je divné. A tady se nám vrací nějaký nadporučík. Zatím... Nadporučík Hobudu. Ano. Prosím, takže teď vám chci ukázat názornou ukázku. Vidíte zločince. Zločinec Ten je tam. Normální lidi, jako jste třeba vy, kameraman, nebo tamhle ten herec, by vzali nohy na ramena a utíkali. Žádná herečka. Kurva je to. Nezaříkej. Nepřibližuj se! My máme za ušma. Najdeme zbraň. Umíme ji použít. No. Tak vidíme zločince, jak tam krade. Chce házet po policistech. Hele, na co máte politiky? Policista? Ale ty jsou na rajčata. Policista ví, co udělat se zbraní. Jo, netrefit se. Udělá z ní kudlu a pistoli. Ne.